Dobrý večer, nejdřív to podstatné. V Česku zůstávají pořád většinou nepříznivé rostlové podmínky. To hlavně po ránu. Z výš položených míst můžeme pozorovat vrstvu inverze, která právě zůstává nebo pod kterou zůstávají zvýšené koncentrace prachu. To bude na těch dalších obrázcích. Zatímco včera ležela inverze v Čechách asi kilometr nad zemí, dneska je níž. Pozorovat jsme ji mohli asi 300 nebo 400 metrů nad zemí. Právě proto se také zvýšily i v Čechách koncentrace prachu. Smogová situace platí nově v Plzeňském a taky Středočeském kraji. Celkem v 7 krajích Česka. Regulaci vyhlásili v noci na dnešek v Olomouckém kraji a platí taky ve Zlínském a pro aglomeraci Ostravsko, Karvinsko a Frýdecko-Místecko. Naopak na Třinecku byla v 1:30 odpoledne zrušena. Teď inverze v číslech. Na Sněžce bylo v 7 hodin ráno 5 nad nulou, ve Vrchlabí minus 5 stupňů Celsia. Ještě výraznější byl rozdíl v teplotách v Orlických horách mezi Polomem a Orlickým záhořím 19 stupňů. Tam je to ještě navíc dáno tím, že záhoří je typickou mrazovou kotlinou, kde se v noci vzduch vychlazuje rychleji. Přes den bylo ale velmi teplo. Na 21 stanicích měřících víc než 30 let byl dokonce překonán rekord pro dnešní den. Na třech stanicích se teploty dostaly nad 15 stupňů a nejteplejší Herálec měl 17,3 stupně Celsia. Zítřek bude zřejmě ještě teplejší. Přes den se teploty dostanou na 7 až 11 stupňů a teplo bude i na horách. Pravo jsou teploty na hřebenech. V Krkonoších v 1500 metrech kolem 7 stupňů. Zpátky ale ke kvalitě vzduchu. Rostlové podmínky se vždycky přes den při vyšších teplotách přeci jen maličko zlepší. Projeví se to hlavně v hodinových průměrech. A tady bude pár vybraných míst a hodnoty měřené ráno a v poledne. Ještě horší než u nás je situace v Polsku. Třeba v Rybníku, tam měli po ránu přes 1000 mikrogramů na metr krychlový poletavého prachu. Odpoledne tam koncentrace prachu klesla na pětinu. Zásadní změna přijde ale pro celou střední Evropu v pátek. Studená fronta vyčistí vzduch, rostlové podmínky budou v pátek poledne už dobré v celém Česku. A v pátek už bude převládat taky oblačno až zatažená. Přidají se přehání nebo občasný déšť v polohách. Nad 600 metrů nad mořem bude postupně jak v pátek, tak v sobotu slabě sněžit. Na horách bylo dneska kolem 8 stupňů Celsia. Vzduch je ale suchý a nefouká, a tak sněhu ubývá jen pomalu. Na hřebenech Krkonoš loží pořád přes metr sněhu. V Rokytnici a v Peci pod Sněžkou je pořád kolem 50 cm. Na Sněžce 660 a nejvíc má Labská Bouda přes 130 cm. No a teď už snímky ze sociálních sítí. I dneska vás zaujala vůbec nejčastěji ta vrstva inverze, pod kterou zůstaly zvýšené koncentrace poletavého prachu v ovzduší, a tady je vidět, jak to v detailu vypadalo na jednotlivých místech Česka. Teď ale k pátky k tomu podstatnému. Pro nás důležitá je pořád ještě oblast vysokého tlaku vzduchu a frontální systémy, které jsou nad západní Evropou, zatím v tomto prostoru zůstávají a směrem na východ se kvůli té tlakové výši nemůžou dostat. Jinak to ale bude zítra, kdy přeci jenom tlaková výše ustoupí víc směrem k východu a fronta se přiblíží do střední Evropy. Už zítra na večer by v souvislosti s ní do západních Čech mohlo částečně přibývat oblast. A tady už je detailní model, který ukáže, jak to bude právě s přibýváním oblačnosti. Čeká nás tedy už zítra na večer, ale srážky by se měly objevit až v průběhu pátečního dne. Zítra na večer na severozápadě jen ojediněle. V noci ještě beze změny převládající jasno, skoro jasno, ráno ojediněle mlhy nebo nízká oblačnost. Teploty minus 2 až minus 6, někde i kolem minus 9 stupňů Celsia. Zítra přes den skoro jasno, polojasno, na večer od severozápadu částečné přibývání oblačnosti a velmi teplo 7 až 11 na horách. V 1000 metrech kolem 5 stupňů Celsia a vítr proměnlivý do 3 metrů za sekundu. V pátek tedy studená fronta, na ní postupné přibývání oblačnosti s deštěm, nad 600 metrů nad mořem sněžení. V sobotu budou srážky ještě doznívat a v neděli už by se u nás objevit neměly a mělo by převládat oblačno nebo polojasno. Teploty nejčastěji 3 až 7, v sobotu 2 až 6 stupňů Celsia. No a počátek příštího týdne rychlé střídání frontálních systémů a částečné oteplování. Úterý, středa, odpolední maxima kolem 8 nebo 9 stupňů. Teď už události.